Takže zdarec lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a tentokrát to z hry, která se jmenuje Rocket League, zase na PS4. Tak já si to akorát podívám. Audio. Dobrý. Takže můžeme se pustit do hraní. Akorát si teda... Ne, to jsem přesně nechtěl. Změním auto. Trochu upravím. Kdo neví vlastně ještě o čem v této hře jde tu o to, že máte svoje auto, svoje auta. Můžete si tady vyměnit, jaký chcete, vždycky za splnění, dohrání nějakého zápasu, k kterému se ještě dostaneme, získáte auto nebo k nějakému autu tady vylepšení různý, k upravování toho auta a takže vyberu si to auto, nebo si nechám, já vždycky mívám toto, ale dáme změnu a nechám si toto, to jsem měl i v minulém videu, takže jo, nechám si to tak, jak to je, a když to bude oranžový, tak to bude vypadat takhle. Dobře. Tak dáme play online, najdeme si nějaký server, na který se připojíme. Doufám, že bude od začátku, nebo aspoň myslím od 0 bodů, od 0-0. Tak je to takový menší fotbálek s autama. Se skákajícími a rychlými autama. Tak. Načítá se nám to. A doufám, že nás to připojí do nějaký rozehraný hry. Ano, dobrý. Tak jo. Takže my jsme modrý tým, hrajeme proti oranžovému týmu a musíme dát co nejvíc gólů. Kdo dá nejvíc gólů, tak vyhrál. Tak a já si tu počkám. Kdyby náhodou se něco podělalo. Tak a pojď. Ne. Sakra. Tak jinak. Ne. Tak oranžoví vedou o jeden bod. Vedou o jeden bod, takže mají jeden bod. Takže zatím v pohodě. Ještě máme šanci vyhrát. Zbývají nám 4 minuty a 11 vteřin. Snad to vyjde. Dobrý. Nikam neletěl. Oh, jo. Jej, počítá se to na moji stranu, hurá. Já jsem zmetek takovej. Kradu balony. To se občas hráčům stává, že můžou dát gol a já jim tam vědu a seberu jim to. Pak z toho nemají dobrý pocit. Sakra. Kde je tady? Ne. No ne, tam mám bránu. Hop. Mě se nevšimejte. Kruci. Ne. Já si tu upravím mikrofon. Tak. Co se stalo? Nic. Oh. No, ne. Tam ne. Teďka jsem mohl mít z toho nitro. A tak já budu mít teď. Jejda, ne, já chci. Ne, dobrý. Ne, stůj. Pojď, ne, já to vážně neumím. Když se mně někdy stane, že
dám 4 góly najednou, ale to je jenom shoda náhod, protože jindy to lavím jak něco. Jo, tak teďka bude muset být. Ne! Ne! Ještě mě řekni, že to budu zavazet. No. Hop. Krucí písek. On nám to rozbil hráče. Ne! Tak toto ne. To se mi opravdu nelíbí, to musíme dohrát. Vyhrát hlavně. Akorát já jsem si tu nezapnul stopky a nevím, jak dlouho budu natáčet, tak dáme 2 kola. Gonk. Jo, já jsem někoho zničil. Aspoň něco. Má za to parchan. Tak, ani jeden nedostal nitro. Jo, jo. Pojď. Pojď, leď. Jeď. Rychlej. Nitro. Proč tak debilně skáču? A se jen tak skočím a přesto to ničemu nepomůže. Ne, tam ne. Mluvte mě. To se stává. Já to počkám. No, tak. Ne, dobrý. No tak. Toto podělal. To vážně podělal. Kdo to byl? Knight? Já ho nechám žít. Jo, vlastně jo. Takže 2-2. A 30 vteřin zbývá, tak to ještě možná bude odveta nebo daj gól, protože pokud daj gól, tak nebude odveta a vyhrajou. Pokud dám, nedají gól, ani my, tak bude odveta a dají oni gól. Takže to je problém. Knight dal first touch. Ne! Pane bože! Já jsem mohl dát gol. Stane se. Kde je tamhle? 10 vteřin. Ne! Hnedka v tom prvním dílu se mě stalo, že jsem do... do 3 vteřin. Ne, jak to bylo? Jo, odveta. Takže jsem dal první, vlastně poslední vteřinu, myslím, go jsem dal. Jo, poslední vteřinu. No tak, toto teda byl skok. Ne! Zase Knight ho zničil, nějakýho, nevím koho. Nečtu si to moc. Hlavně, že vím, kdo ho zničil. Ne, dobrý. Ne. Sličujte se nad námi. Ne. Kde? Ne. Jo, vlastně jo. Počkat, no. Kde je? Ne! Pane bože, jo. Hurá. No tak. Jsem mohl dát dvakrát a nedal, no tak. Oho, tak to musím mít. Ne. To se vůbec... Ne to. Nemá to žlutou barvu.
protože já chci mít modrožlutý auto. Takže já mám tady čepičky a toto. Je. Ale hele, jo, to má všechny ba... Nemá to modrou barvu. Žlutá, zelená, červená, žlutá. Proč ne, vypadá to dobře. Jinak... Bublinky, že bych si vzal. Nebo toto. Oheň. Budu mít modro-červený auto. A anténka bude toto. Jo. Vypadá to retardovaně, ale šlo by to. OK, takže tady si ještě vyberu. Ty krása, já jsem vůbec nevěděl, že to tu mám takovýhle věci. Vypadá jako koberec, to jsem měl v minulém, nebo teda v prvním díle jsem to měl, ten koberec na sobě, nebo co to je. Ty krásu, vypadá jak vesmír. Metallic, aha. Proč ne? A tady budu mít taky metallic, vypadá jak taky kaskadér. Tak jo, dáme ještě jedno kolo, jednou to. OK, takže se tu rozhodl, já to vždycky teďka nemám čas, takže to už by bylo pro tento díl všechno. Takže jako vždycky v každém díle jeden zápas. Jo, takže se s vámi loučím a čus.